Vezmeš si mě. Lásko, vezmeš si mě. Cože? Jestli si mě vezmeš. Ano, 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 ano. Jo, tak takhle, slečno, vypadá dejavý. To je ale krásný klobouk, to je dárek pro mě. Stěže, to dárek pro mě, jsem tu přece jediná. Dalšími ženami. Luisa. Amálie. Esther. Patricie. Tady je seznam. Podívej, kdo pak se nám to vrátilo. Není to krásné překvapení. Tak akorát na infarkt. Tedy pro vás, pane. Chci si užít mého domu, mého útočiště od pokušení a daleko od všech žen.